A to už čtvrtá kapitola. Od 12. do 17. verše tam čteme toto Boží slovo. Když Ježíš uslyšel, že byl Jan uvězněn, odebral se do Galileje. Opustil Nazarečel a usadil se v kafarnou, která je u moře v oblastech Zabulón a Neftalí. Aby se naplnilo, co bylo řečeno skrze proroka Izajáše, země Zabulón a země Neftalí cestou u moře za Jordánem Galilea Poahnu, lid sedící v temnotě, uviděl veliké světlo. Těm, kteří seděli v krajině sínu smrti, vzešlo světlo. Od té chvíle začal Ježíš hlásat a říkat, čiňte pokání, nebo se přiblížilo království nebes. Pane Bože, Otče my ti děkujeme dnešního rána za tvé slovo a prosíme tě o to, aby si ho použil a k tomu, že zasvítíš svým světlem Evangelia do srdcí lidí, kteří na tomto místě jsou a kteří tě neznají. A prosíme tě, Bože, o to, aby si použil své slovo že i nám, kteří ti patříme, že budeme rozumět tomu, co ty jsi pro nás vykonal v pánu Ježíši Kristu lépe, že si uvědomíme, z jaké tmy jsi nás zachránil, z jaké tmy si nás vykoupil. Že tě budeme chválit a ostavovat za to, jak nádherným a dobrým Bohem si, když jsi přišel jako světlo na tento, na tento svět, aby si nás zachránil z našich hříchů, abychom mohli být zpět s tebou, jediným a živým Bohem. Děkujeme, Bože, za to, že si nás, pánu Ježíši Kristu, adoptoval do své rodiny, že si nás převedl z království tmy do království světla. A děkujeme Bože za ten text, který je dnešního rána před námi a prosíme tě o to, aby si požehnal, když ho nyní budeme kázat, když mu nyní budeme naslouchat když ho nyní budeme společně studovat. Za to tě prosíme ve jménu Páne Ježíše Krista, našeho spasitele. Amen. Přemýšleli jste někdy o tom, jaké by to bylo, kdybyste se narodili slepými? Nevím, jestli máte ve svém okolí někoho, kdo je od narození slepým, nevím, jestli máte možná nějakého kamaráda, přítele známého. Jaké by to bylo, kdybyste se narodili slepými? Kdybyste od narození neviděli nic než tmu, kdybyste neviděli jediný rozbřesk slunce, kdybyste neviděli denní světlo, jak se odráží v kapce, v kapce rosy, kdybyste neviděli nádherné hory, kdybyste neviděli nádherné oceány, kdybyste neviděli své děti, kdybyste neviděli svou manželku, kdybyste neviděli uh, své bratry starší nebo kohokoliv, uh, koho máte rádi. Kdybyste neviděli barvy, kdybyste neviděli tvary, kdybyste neviděli boží stvoření, jaké by to bylo, kdybyste se na tuto zem narodili slepými. Já mám jednoho velice vzácného a milého kamaráda, přítele, bratra v pánu Ježíši Kristu Šimona. Pokud jste někdy byli na Slesku, pokud jste byli někdy na X-Campu, tak jste ho určitě viděli. Krásně zpívá. Jedinečný bratr miluje Krista, následuje Krista. Má úžasné rodiče, kteří se o něj den za dnem starají a Šimon je od narození slepým. A kdykoliv jsem s ním, kdykoliv s ním mluvím, nebo se někde vidíme, nebo když se na něj vzpomenu, tak se nemůžu ubránit myšlence, jaké by to bylo být od narození slepým. Víte, kolik věcí bereme na lehkou váhu a jako naprostou samozřejmost. I včetně toho, že dnes se vidíme. A je to humorné, když jste se Šimonem a, a loučíte se s ním a chcete mu říct naviděnou. A, a potom vám dojde, že to naviděnou je jednosměrné, jednostrané, že... On vás nikdy neuvidí. A jak, jak, jak zajímavé, když my jako lidi, možná jsem jediný, bereme naprosto normální věci jako, jako samozřejmé. To, že můžeme vidět, to, že si můžeme rozsvítit světlo a vidět. A Šimon může zapínat, vypínat, vypínačem, jak dlouho bude chtít a, a stejně bude pořád ve tmě. A víte, když už zmiňuji Šimona, já musím zmínit i jeho rodiče. Šimon studuje někdy třeba do dvou do rána, ať už na biblické škole nebo, nebo na své škole, na které je, nebo do tří do rána. Proč? A protože ty knihy, které studuje, mu musí někdo předčítat a zabere to čas a jeho maminka, tatínek mu do dvou, do tří do rána čtou knihy a pomáhají mu zapamatovat si věci, které se potřebuje naučit do školy, protože nemůže vidět. A ta oběť, kterou přináší jeho rodiče, je, je neskutečná. Je ohromným pozbuzením. A a víte, je někdy dobré přemýšlet o tom, co bereme jako samozřejmost. To, že můžeme dnešního rána vidět světlo, není, není jen tak. Ale když přemýšlíme o té fyzické slepotě, tak já doufám, že každý jeden z nás a z vás si uvědomujete, že fyzická slepota není tím nejhorším, s čím se člověk může narodit. Že? Fyzická slepota není tím nejhorším, s čím se můžete narodit. Ten největší problém člověka, tak jako popisuje sám Bůh ve svém slovu, je, že jsme počati v temnotě, ale ne ve fyzické temnotě, ale v duchovní temnotě. A nejenom, že jsme počatí v duchovní temnotě, také, že se rodíme s duchovní temnotou, do duchovní temnoty, zahalení, pohlceni v duchovní slepotě. A pokud Bůh neučiní zázrak v životě kteréhokoliv člověka, a potom v této duchovní slepotě prožijeme celý náš život, i když budeme vidět hory a budeme vidět světlo a budeme vidět slunce. A pokud Bůh neučiní zázrak v našem životě, potom v této duchovní temnotě, v odloučení od Pána Boha, strávíme celou věčnost. A tak to nejhorší, co člověka může v tomto životě potkat, není fyzická temnota. To nejhorší, co vás v tomto životě může potkat, není, není COVID, není to, že si polijete obličej kyselinou a budete slepými na rozsmrti, není to, že budete mít autonehodu a přijdete o zrak a, a zbytek života neuvidíte své blízké a neuvidíte televizní seriály, na které rádi koukáte. To nejhorší, co se ne, nemůže stát, ale co se děje každému člověku, který vchází do tohoto světa, je, že se rodí duchovně slepým. Všichni bez výjimky. A přesně toto je důvod, proč je tak nekonečně nádherné, když v našem dnešním textu čteme o počátku Ježíšovy služby a konkrétně o tom, že Ježíš přišel a navštívil lid, který seděl v temnotě. A tomuto lidu sedícímu v temnotě zazářilo veliké světlo. Těm, kteří seděli v krajině a stínu smrti, vzešlo světlo. A toto je nádherná, jedinečná. Úžasná zpráva nejenom pro lidi v Galileji před dvěmi tisíci lety, ale na základě toho, co jsme právě řekli, i pro každého člověka na každém místě, v jakékoliv době, protože my všichni jsme lidem, který sedí v temnotě, my všichni jsme lidem, nad kterými se snáší temnota smrti, té duchovní smrti, věčného odloučení od Pána Boha. Písmo mluví o Kristu jako o světle. Není to trefné, není to vhodné, když si uvědomíme, že všichni z nás se rodíme do temnoty. Jak jedinečná paralela, jak jedinečný příklad toho, že Ježíš je světlem. Ježíš je světlem, které, které přišlo na tento svět. A je to Ježíš, který je světem, je to Ježíš, který zjevuje ve svém světle pravdu o nás samotných, pravdu o Bohu, pravdu o našem hříchu, odhaluje naše hříchy a Ježíš je tím králem, který přišel vykoupit svůj vyvolený lid z temnoty. Že Matoušovo evangelium je o Ježíši jako krále a my máme Ježíš jako krále jako nádherné, veliké světlo, které přichází do nepřátelského území, které přichází do těch temných lesů, do té temné propasti hříchu, aby, aby zachránil, aby našel a zachránil ty, které přišel vykoupit a Pán Ježíše, světlem, které nemůže uhasit žádná tma jestli si pamatujete v Janovi, v první kapitole, ve čtvrtém až pátém verši, v něm byl život a ten život byl světlo lidí. V Ježíši Kristu je život, nejenom fyzický život, ale také duchovní život a ten život je světlo lidí a to světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. Ne, tma je nepohltila. Je pouze jediná možnost, písmo nám říká, jak nezůstat v temnotě hříchu, jak nezůstat v království tmy, ale být adoptován do království světla. V Janovi v 8. kapitole 12. verši Jan má hodně co říci o Ježíši jako o světlu. Já jsem světlo světa, říká pán Ježíš Kristus. Já jsem světlo světa. Kdo mne následuje, nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. Člověk nemůže být svým. Vlastním světlem. Filozofie není světlem v našem říšném světě a v našem říšném životě. Náboženství založená na lidských skutcích nejsou světlem, které potřebujeme, je pouze jedno světlo, a tím světlem je Pán Ježíš Kristus. Já jsem světlo světa není žádné jiné světlo, které by nám ukázalo pravdu o nás samotných a o tom, jakým způsobem být navráceni k Bohu otci, jakým způsobem se zbavit našeho říchu, jakým způsobem být obmyti z našich říků proto, abychom mohli být v boží rodině. A tak toho dnešního rána, kdybyste zde všichni byli od narození slepými, já nepochybuji o tom, že kdybych vám nabídl operaci nebo lék, který by vás během 24 hodin vyléčil z vaší duchovní slepoty, že byste po něm nešáhli, že? Jenom, jenom blázen, jenom ten, který nerozezná levici od své pravice, by nešáhl potom co by mu napravilo jeho fyzický zrak a hled dnešního rána je zde něco daleko důležitějšího, než to, že se vidíme navzájem. Dnešního rána my vidíme z textu božího slova, že Ježíš je světlem světa, že Ježíš přichází zachránit říšníky a tak, i když každé kázání, které v neděli máme, chce a musí být zaměřeno primárně na církev, a primárně na ty, kteří patří Pánu Ježíši Kristu, toho dnešního rána, pokud zde dnes sedíte, jako ti, kteří jsou stále v temnotě, jako ti, kteří ještě nemají světlo světa, mějte uši otevřené. Potřebujete být zachráněni, potřebujete být vyléčeni, potřebujete, aby vám Ježíš dal duchovní zrak, potřebujete činit pokání ze svých říchů a vložit svou naději v Pána Ježíše Krista, protože i kdybyste měli orlí zrak toho dnešního rána, i kdybyste viděli na 6 kilometrů dopředu a měli daleko lepší oči fyzické než my všichni dohromady, ale byli byste v duchovní temnotě, nic vám to neprospěje. Nic vám to neprospěje. Potřebujete nemít pouze dobrý fyzický zrak, ale také ten duchovní. Jedině Ježíš je světlem záchrany. Pamatujete na to, co se odehrálo v chrámu, když Josef s Marí přinesli Pána Ježíše do chrámu? Kdo je tam potkal? Byli tam dva lidé, kteří se s nimi setkali. A v Lukášovi v 2. kapitole 30. až 32. verši my čteme o Simeonovi. A Simeonovi, ne tomu našemu, ale tomu biblickému, Pán Bůh zaslíbil, že nezemře, dokud jeho oči neuzří mesiáše. Když Josef s Marí přinesli do kámu Pána Ježíše Krista, duch svatý přivedl Simeona k Josefovi a Marii a ukázal mu, že Ježíš, malý Ježíš, který je v jejich náručí, je tímto mesiášem, ale všimněte si toho, co Lukáš zaznamenává o svědectví Simeona. Neboť mé oči, říká Simeon v Lukášovi 2.30, spatřili tvou záchranu, kterou si připravil před tváří všech lidí, světlo ke zjevení národům a slávu tvého lidu Izraele. Pán Ježíš Kristus je světlo světa. A přesně s tím je spojen i začátek Ježíšovy služby v Matoušovi 4. kapitole. A všimněte si za prvé, že Ježíšova služba začala ve správný čas a my bychom, zač, my bychom řekli, Ježíšova služba začala v Bohem určeném čase. V Bohem určeném čase. V Janově Evangeliu, kdybyste šli zpátky do Jana, nemusíte listovat, ale můžete si udělat mentální poznámku. A v první až čtvrté kapitole Jan v první až čtvrté kapitole nám zaznamenává zhruba rok Ježíšova života, který Matouš přechází. A to znamená, když my jsme nyní ve čtvrté kapitole 12. verši mezi pokušením pána Ježíše a tím, když čteme, když Ježíš uslyšel, že byl Jan uvězněn, uběhl zhruba rok Ježíšova života, o kterém píše Jan v první až čtvrté kapitole. A to, co mi v této první a čtvrté kapitole bychom četli u Jana, je, že pán Ježíš se po pokušení na poušti vrátil zpět k Jordánu, byl, byl, byl tam s Janem křtitelem, Ježíš se připravoval na tu, na tu svou službu a, a tam, kde Jan křtitel zvěstoval Krista jako přicházejícího mesiáše, vy si určitě pamatujete, že Jan křtitel byl tím. Poslem, který šel před Kristem, tak tam pán Ježíš začal přebírat a začal přebírat ty otěže, nebo ten pomyslný štafetový kolík. Jan Křtitel běžel před ním a říkal, přichází mesiáš a pán Ježíš přichází a přebírá tento kolík a přebírá tu službu, je ustanoven do této služby. A ta Janova a Ježíšova služba se překrývaly. Vy, kdybyste četli Evangelia, tak byste viděli, že v jeden moment v tom letom roce přechodně ještě pořád káže Jan Křtitel a na druhé straně pán Ježíš již začíná kázat. Viděli byste, že Jan Křtitel ještě stále křtí a Ježíšovi učedníci již začínají křtít také tím Janovým křtem. A tak máme posla, který přichází před Kristem a Krista vidíme ještě nějaké období, kdy ty jejich služby jsou paralelní. Ale posel je pouze poslem, Ambasádor je pouze ambasádorem, ohlašovatel je pouze ohlašovatelem a nyní je zde Kristus a, a náš Jan Chstitel musí odejít z obrazu, aby veškerá pozornost byla soustředěná na Krista. My čteme v Janovi 3.30, že to bylo něco, co si sám Jan Křtitel uvědomoval. Jan vyznal u Jana, Jan Křtitel vyznal u Jana evangelisty ve 3. kapitole 30. verši, Ježíš musí růst, jeho služba musí růst. Já se však musím zmenšovat. On přichází, jeho vyvyšují a já jdu do ústraní. Je to také v tomto prvním roce, kdy pán Ježíš učinil svůj zázrak. Pamatujete si, kde byl první zázrak pána Ježíše? V Kafarnou, že? Na Svarbě v Káni Galilejské. Je to v Janovi v druhé kapitole, kdy my vidíme, že Ježíš vyhání směnárníky z chrámu božího. Ve třetí kapitole Jana v tomto prvním roce, o kterém Matouš nepíše, máme také Nikoréma, který přichází za Ježíšem a Ježíš říká Nikorémovi, Nikoréme, musíš se znovu narodit, musíš se narodit z hůry, musíš být znovu zrozen. To všechno se odehrává v tomto prvním roce, ale to, co si potřebujeme uvědomit dnešního rána je, že Ježíšova služba začala v Bohem přesně určeném čase, který nastal, když Jan byl dán do vězení. A tyto věci se nestaly náhodou, tyto věci nebyly, nebo nebyly součástí božího plánu. Všechno toto se odehrává dle božího kalendáře, dle božího plánu. Proč? Bůh je Bohem řádu, Bůh je Bohem pořádku a všechno, co se v historii odvíjí, nejenom u Jana Křtitele, ale i u Jitky, u, i u Ashleyho, i u Josefa, u Lory, u mě, u Jonathana, všechno, co se odvíjí v našich životech, co se odvíjí s naší vládou, co se odvíjí v Číně, co se odvíjí v Rusku, je všechno podle božího kalendáře. Všechno má svůj přesně Bohem stanovený čas a není nic, co by bylo součástí, co by nebylo raději součástí Božího plánu. Nejsou žádné volné konce, že? Někdy, někdy máte nějaké klubíčko, které má spoustu volných konců a vy se to snažíte pospojovat. A, a někdy počítáte matematický příklad a, a chybí vám tenhle konec a tamhle ten konec a vy se to snažíte všechno pospojovat. V Božím plánu nejsou žádné volné konce. Boží plán je daný, Boží plán je přesný, Boží kalendář je stanovený a nejsou žádné neznámé věci. Já vám chci jenom ukázat, když mluvíme o tom, že Ježíšova služba začala v Bohem ustanoveném čase, že nejenom jeho služba, ale všechno, co se odehrálo v Ježíšově životě, se odehrálo v Bohem stanoveném čase. A stejné je to i v našich životech. My čteme v Galackým ve čtvrté kapitole, v listu Galackým čtvrtá kapitola, čtvrtý až pátý verš, že Kristus přišel na tuto zem v přesně stanovený Bohem daný čas. Ten den, v tu minutu, v tu hodinu tím způsobem, který Bůh určil. Když však přišla plnost času, když však přišla plnost času, vyslal Bůh svého syna, narozeného ženy, narozeného pod zákonem, aby vykoupil ty, kdo byli pod zákonem a abychom přijali synoství. Plnost času, ten, ten čas, který Bůh určil, když Bůh přivedl do svého konce všechny ty věci, které se měly naplnit, Ježíš přišel. Pán Bůh nečekal na to, až bude vhodná doba. Pán Bůh netypoval, který den by byl vhodný, ale v plnosti jeho času, v plnosti jeho historie. A to je stejné, co vidíme i v Ježíšově životě. V Ježíšově životě se všechno odehrávalo přesně podle Božího, podle božího plánu. A to je proč vždycky čteme o Ježíšově životě, že nebo na některých místech čteme o Ježíšově životě, že ještě nepřišla jeho hodina. Přemýšleli jste někdy o tom, když čtete Evangelia a Ježíš říká, ještě nepřišla má hodina, ještě nepřišla má hodina, já to ještě neudělám, nepřišla má hodina, ještě Ježíše nezabili, protože nepřišla jeho hodina. Co to znamená? To jediné, co to znamená, je, že Bůh přesně naplánoval kalendář, ve kterém Ježíš měl přijít, ve kterém Ježíš měl zemřít, ve kterém Ježíš měl začít svou službu, ve kterém Ježíš měl udělat to či ono. A dokud nenastala hodina, kterou Bůh určil, potom se žádná z těchto věcí neodehrála. V Janovi v 7. kapitole, 30. verši, když Ježíš vyučoval v chrámě a vydal svědectví o tom, že je poslaný Bohem, v Janovi 7.30 my čteme, že ho chtěli zajmout, že farizové, zákonníci ho chtěli zajmout, ale nikdo na něho nevstáhl ruku. Proč? Protože ještě nepřišla jeho hodina. V Janovi v 8. kapitole, 20. verši, když je Ježíš opět v chrámu, je u pokladnice a konfrontuje zákonníky znovu, že neznají ani jeho, ani jeho otce, tak my čteme v Janově 8.20, nikdo ho nezajal. Proč? Protože Ježíš byl superhrdina a všechny přepral a utekl a protože našel nějaký tajný kanál, do kterého se spustil a, a nikdo nevěděl, kde je, ne, nikdo na něj nevstáhl ruku, protože nepřišla jeho hodina. Ale na druhé straně, potom v Matoušovi 26. kapitole, 45. verši, když je Ježíš po třech letech své služby v zahradě Gecemanské, když má být zrazen a když dalšího dne bude, bude ukřižován, my čteme Matouš 26. 45, Tehdy přišel ke svým učedníkům, pamatujete na to, vzal některé z nich do Gecemanské zahrady, šel se modlit, prosili, aby se modlili společně s ním a, a když viděl, že usly a, a on se šel znova modlit a, a znova je přišel vzbudit a oni znova usly, tak když za nimi přišel, říká jim, ještě spíte a odpočíváte, hle, přiblížila se ta hodina, ten moment v historii, ten moment, který Bůh zaznamenal do svého kalendáře, je zde, syn člověka je vydáván do rukou říšníku. Tak Ježíšova služba stejně jako všechno ostatní v jeho čase se odehrálo přesně Bohem stanoveným, uh, stanoveném čase. A to stejné je i v našem životě, přátelé. Přísloví 19. kapitola, 21. verš mluví o tom, že v srdci člověka je mnoho plánů, ale hospodinův plán se naplní. Pokud se něco nenaplnilo ve vašem plánu, je to proto, že i když jste to měli ve svém kalendáři, Bůh to ve svém kalendáři neměl. A to, co to pro nás znamená dnešního rána, než zápasíme u každého kázání s otázkou, jak to mohu aplikovat do svého života, jak, jak mohu aplikovat to, že Ježíšova služba začala v, bě, v přesně Bohem stanoveném čase, no můžete to minimálně aplikovat tím způsobem, že si uvědomíte, že Bůh je svrchovaným Bohem ve vašem životě. Že vy jako křesťané se nikdy nemusíte ptát otázku, proč já. A proč zrovna dneska? Jedete do práce, píchnete kolo. Proč zrovna já a proč zrovna dneska mám zrovna důležitou schůzku? No, možná bylo na vašem kalendáři, abyste dojeli v práci včas, ale očividně to nebylo v božím kalendáři. Protože kdyby to bylo v božím kalendáři, potom vám garantuji, že byste tam dojeli. My jako křesťané se nikdy nemusíme ptát otázku, proč já, za co mě Bůh trestá a proč zrovna dnes. Ale můžeme radostně procházet každou zkouškou, každou těžkostí, Vším neočekávaným s tím, že se všechno děje podle Božího kalendáře. Radostně můžeme podřizovat naši vůli, boží vůli, náš kalendář Božímu kalendáři a můžeme si být jistí, že tak jak začala Ježíšová služba v Bohem určený čas, tak se všechno i v našich životech děje v Bohem určeným časem. Tak byl to Bůh, který určil začátek Ježíšovy služby, byl to Bůh, který určil, jak Ježíšova služba začne skrze uvěznění Jana Krtitele, a vy víte, že Jan Křtitel připravoval lidi na Kristu v příchod a určitě víte, že Jan Křtitel byl velice odvážným mužem. Že? A my když čteme v našem textu, že když Ježíš uslyšel o Janovi, který byl uvězněn, odešel do Galileje, tak to není kvůli tomu, že Ježíš by se bál, že? Není to kvůli tomu, že Ježíš by zdrhal z boje. Ježíš neodchází do Galileje, protože by se bál, že skončí stejně jako Jan. Jan byl odvážný, Jan kázal evangelium, Jan konfrontoval lidi ze jejich hříchů a, a nekonfrontoval pouze lidi, kteří byli slabí, ale konfrontoval také lidi ze jejich hříchů, kteří byli silnými. Proč Jan skončil ve vězení? Pamatujete na to? Proč skončil ve vězení? Protože dokávač kritizoval normální lidi ze jejich hříchů tak to král ještě, ještě, zkousnul, že? Ale v momentě, kdy Jan řekl i králi, i ty jsi zřešil, když jsi si vzal manželku svého nevlastního bratra a svedl si ji a donutil si ji k rozvodu se svým bratrem, proto aby jsi si ji mohl vzít a žiješ ve smilstvu, žiješ v cizoložství tímto způsobem. To už bylo přes čáru, ale Jan se nebál. Jan kritizoval a poukazoval na hřích všech bez rozdílu hodnosti. A ani pán Ježíš se nebál, i pán Ježíš kázal o hříchu všem a Ježíš v tento moment neutíká. Ten důvod, proč jde do Galileje, do Galileje je, protože jeho hodina ještě nenastal. Ježíš ví, že bude sloužit, Ježíš ví, že má tři roky služby před sebou Ježíš nechce zbytečně popuzovat farize a zákonníky, kteří se zajisté radují z toho, že Jan je ve vězení, proč se radují? Protože za Janem chodí celý Jeruzalém, protože za Janem chodí celé Judsko, protože za Janem chodí obě strany Jordánu a, a farezeové začínají ztrácet vliv na lidi. A tak nyní, když je ve vězení, a o to více nyní, když je uh, připraven ohlavu, že když uh, dcera uh, manželky Heroda začala tančit před Herodem a jemu padla do oka, a, a garantuji vám, že to nebyl žádný cudný tanec, uh, když když. Uh, se král zahleděl do své nevlastní dcery, tak jí řekl, dám ti cokoliv, co budeš šít. Řekni, co chceš, já ti to dám. A na po poradě se svojí matkou řekla, chci hlavu Jana Chřtitele, protože tento král byl naprostým zbabělcem, tak nechal, krále, tak nechal Jana Chřtitele setnout, i když, i když ho měl svým způsobem rád. I když mu svým způsobem rád naslouchal, protože byly některé věci, které Jan říkal, a které, kterého se ho dotýkaly. A pán Ježíš neutíká, protože by se bál, ale protože nenastala jeho hodina nechce zbytečně popouzet farizeje, protože ví, že musí ještě vykonat nějaké věci, až, až přijde jeho hodina, tak je bude konfrontovat a použije jejich konfrontaci k tomu, aby byl ukřižován a nebudou to oni, kdo bere jeho život, ale on sám položí svůj život za mnohé, za všechny ty, které přišel zachránit. A tak tam, kde si farizeové a zákonníci mohli myslet, že toto chvilkové poblouznění lidí kvůli přicházejícímu mesiáši skončí Janovou smrtí, tam teprve všechno v božím plánu začíná. A Ježíšova služba nejenom, že začala v bohem přesně stanoveném čase, my za druhé také vidíme, že Ježíšova služba začala na bohem přesně určeném místě. Nic v božím plánu se neděje jen tak. A nejenom v Ježíšově životě, ale i ve vašem životě. I kdybyste se narodili slepými. Pamatujete na ten příběh z Evangelí? kdy se ptali Ježíše, proč se ten člověk narodil slepým, zřešil on nebo jeho rodiče a pán Ježíš říká, nezřešil ani on, ani jeho rodiče, a on se narodil slepým, aby na něm byla zjevená boží sláva. Aby na něm bylo zjeveno, jak nádherným a jedinečným zachráncem je Bůh, jak jedinečným uzdrahovatelem, i našich těl je Bůh. Tak Ježíšova služba začala na Bohem určeném místě. Ve 12. verši pokračujeme. Ježíš se odebral do Galileje, opustil Nazaret, šel a usadil se v Kafarnou, které je u moře v oblastech Zabulón a Neftalí. A tak to, co my vidíme, je, že Ježíš se odebírá do Galileje. A na tom by možná nebylo nic zvláštního, kdybychom nevěděli, že Galilea je římským regionem, který je plný pohanů, který je plný nevěřících lidí, který je plný polovičních židů, která je z židovského pohledu zapuzenou zemí. Pohané židé koukali z hora na pohany. Samaří, které je blízko Galileje, které je na cestě do Galileje, je, je, je zapuzenou zemí, protože je plné polovičních židů, kteří smíchali svou krev z pohany. A tak z toho náboženského, židovského, farizejského, zákonického hlediska Galilea je zapuzeným místem je v římském regionu, nachází se západně od Galilejského jezera. Vy víte, že na té mapě Izraele, možná i v zadní části vaší Bible, kdybyste ji otevřeli, budete mít mrtvé moře, nad mrtvým mořem severně budete mít Genezarecké, nebo také Tiberijské jezero, nebo Galilejské jezero, to je všechno to stejné jezero, jenom mu různí lidé říkali různě, někteří ho nazývali dokonce mořem, někteří ho nazývali jezerem. A v této části je Galilea. Je to je to oblast, která je velice dobře obydlená, velice hustě zalidněná. V době Ježíše tam mohlo žít možná i dva miliony lidí. Úrodná země, dobré zemědělství, jezero plné ryb, takže spousta rybolovu a, a, a všech těch věcí, které jsou s tím spojeny. A to je kam pán Ježíš se odebírá, to je kam pán Ježíš jde. A pán Ježíš jde do země, která je plná slunce, ale na druhé straně také plná duchovní temnoty. Když jde do Galileje, tak jde nejprve do Nazareta. Vy víte, že Ježíš v Nazaretě strávil celé své dětství a celé své dospívání. A to, je to co nám říká dnešní text a to je to také, co dosvědčuje Lukáš, čtvrtá kapitola od 16. do 19. verše. My čteme v Lukášovi 4.16, že Ježíš přišel do Nazareta a podle svého zvyku v sobotu udělal co? Šel kam? Šel do synagogy? A co udělal v synagóze? vzal svitek, který mu byl podán, svitek proroka Izajáše, otevřel ho a četl ho. A v tenhle ten moment v Lukášově evangeliu pán Ježíš čte konkrétně z Izajáše z deváté kapitoly, prvního až druhého verše. Izajáš, devátá kapitola, první až druhý verš. A já jsem to samozřejmě popletl, já už jsem o, o kousek dál. Já už jsem v Kafarnou, ale pán Ježíš je pořád ještě v Nazaretě. A v Nazaretě Pán Ježíš říká v Lukášovi 4, 18 až 19, já se moc omlouvám za to, že jsem vás zmátl, ale, ale, viděl jsem vyděšený pohled na vašich tvářích a věděl jsem, že jsem se sekl někde, že zkoumáte písma společně se mnou, že jste jako berouští. V Lukášovi 4. kapitole 18 až 19. verši myšteme, že Pánův duch je na mě, protože mne pomazal, abych zvěstoval evangelium chudým. Poslal mě vyhlásit zajacům propuštěným a slepým nabití zraku, propustit zlomené na svobodu, vyhlásit vítaný pánův rok. A to je přesně to, co se zde odehrává. Pán Ježíš je ten, který přichází, aby navrátil zrak slepým. A nejenom ten fyzický zrak, který, který navrátil na některých místech a a jednoho dne nás uzdraví, nebo ty z nás, kteří jsme fyzicky slepými, i z té, i z té fyzické slepoty, ale přichází, aby navrátil ten duchovní zrak, aby lidé rozuměli tomu, kým je Bůh, aby lidé rozuměli tomu, v jaké jsou temnotě, jakými jsou hříšníky. A my vidíme v Lukášovi, že mu nejprve všichni přitakávají, ale když jim Ježíš ukázal na jejich skutečný duchovní stav, tak ho chtějí zabít, tak ho chtějí se ho chtějí zbavit, ale Ježíš odchází ze jejich středu, protože ještě nepřišla jeho hodina. A tak vidíme Ježíše v Nazaretě, vidíme Ježíše, jak přechází do Kafarnau. A ten důvod, proč je to důležité, ten důvod, proč je to důležité, je, že Ježíš byl v této oblasti Galileje, kde je Nazaret, kde je Kafarnau, je, protože Ježíš tam přišel, aby se naplnilo, co bylo řečeno skrze proroka Izajáše. Ježíš nešel na tohle místo, protože se bál Heroda, Ježíš nešel na tohle místo, protože se bál farizeů, Ježíš šel na toto místo, protože toto bylo Bohem určené místo začátku jeho služby, Bůh o něm prorokoval před osmi stovkami let skrze proroka Izajáše. A to proroctví je následovné. Je to, je to proroctví z Izajáše. Země Zabulon a země Neftalí. Cestou u moře za Jordánem Galilea Pohanu, lid sedící v temnotě, uviděl veliké světlo. Těm, kteří seděli v krajině a stínu smrti, vzešlo světlo. To je ten pravý důvod Ježíšovi cesty do Galilea. Ne strach, ale proto, protože je to Bohem určené místo. A prorok Izajáš prorokoval o 800 let dříve, že to bude právě Galilea. Místo, které je plné hříšných a hříchem zaslepených pohanů, kde poprvé zazáří Kristus. Kde vzejde světlo nové boží smlouvy, kde, kde budou poprvé vycházet paprsky Ježíšova evangelia. Jestli jste byli někdy v Alpách nebo, nebo u nějakého krásného jezera, u moře, u oceánu a, a viděli jste východ slunce, že? A měli jste z boží milosti, my bychom řekli to štěstí, ale z ale, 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 boží milosti ten dar být těmi prvními, kteří uvidí ten ten, ten rozbřesk, ty ty, ty, ty ty první věci, že? Předtím, než to uvidí lidi, kteří jsou za, za nějakým kopcem nebo kteří jsou v údolí. A vy jste těmi, kteří ho vidí první, to je to, co se odehrává v Galilei. Jím prvním zazářilo evangelium Ježíšovo Ježíšova evangelium světlo, Ježíšova evangelia. Samozřejmě potom Ježíšovi učedníci berou toto světlo a roznášejí ho do zbytku celého světa. Že? Pán Ježíš začíná v Galilei a potom sám jde do Judska, jde do Jeruzaléma a přináší to světlo na tyto místa a potom, když Ježíš odchází z tohoto světa, tak posílá své uh, Učeníky, své apoštoly a dnešního dne i vás, jim ne, abychom roznesli jeho světlo, světlo jeho evangelia do tohoto temného světla. Světa. Tak ze všech míst na světě je to Galilea, která bude první, ne Jeruzalem. A to by nás mělo šokovat. Kdybychom to četli v době Pána Ježíše Krista, kdybychom to četli jako Židé, tak bychom měli být v šoku, jak je možné, že to bude první Galilea a ne Jeruzalém. Jeruzalém je, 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 je městem Božím. Jeruzalém je, kde Bůh má svůj chrám. Jeruzalém je, kde je náboženská smetánka. Jeruzalém je, kde jsou parizové a zákonníci a saruceové. Jeruzalém je přece tím vyhlášeným Božím městem, tím náboženským sv, městem, kde jinde by mělo vzejít světlo evangelia. Ale v Božím plánu ne v Jeruzalémě, ale v Galileji. Proč? protože Ježíšovo světlo bude daleko lépe přijato mezi těmi, kteří se nesnaží ospravedlnit svými náboženskými skutky a rituály. Jeruzalém byl plný farizeů a plný lidí, kteří se snažili o to být svým vlastním světlem, kteří si mysleli, že již chodí ve světle. A kdyby Ježíš přišel jako světlo světa poprvé tam, tak by jeho služba měla úplně jiný dopad, než měla v Galileji že pokud jste někde pod žárovkou a někdo vám řekne, jste ve tmě, tak si řeknete, zbláznil ses? Protože nerozumíte tomu, jaká je skutečnost vašeho života, ale když přijdete na místo, kde jsou lidé skutečně ve tmě, kde nemají zátěž nějakého falešného náboženství, kde nemají zátěž toho, že se snaží být svým vlastním světlem a snaží se dostat do nebe svojí vlastní cestou, tak, tak ten dopad bude úplně jiný. Že? Častokrát, když mluvíte s lidmi, kteří vyrůstali v tomto náboženství nebo v jiném náboženství a mluvíte s nimi o hříchu a o Ježíši, tak oni vám řeknou, my to všechno známe. My to všechno známe, my jsme všechny tyhle věci slyšeli, my, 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 víme všechny tyhle věci, my je nepotřebujeme znát a vy jim řeknete, ne, vy je potřebujete znát, protože jim rozumíte špatně, vy si myslíte, že jste svým vlastním světlem a, a Ježíš je jenom nějakým doplňkem a, a, myslíte si, že se do nebe dostanete svými vlastními skutky, ale to jediné, co potřebujete, jsou skutky Ježíše a oni vám řeknou, ne, my to všechno známe, jsme v pohodě, můžete jít do dál, ale když mluvíte s někým, kdo, kdo nevyrůstal v takovémto systému, kdo nemá tuto zátěž, potom mnohdy z boží milosti to přijetí bude úplně jiné. A je to stejné i dnes. Je to stejné i dnes. Když zaspomínáte na to, jak, jak, jak přijali farizové a saruceové a zákonníci světlo Evangelia, že? Co otevřenou náručí? A potom si to dejte v kontrast se samarskou ženou. Když Ježíš šel uh, do Galileje, tak musel projít samarskem. I to bylo na božím kalendáři, i to bylo součástí božího plánu. A zde je žena, samarská žena, hříšnice, která měla pět manželů a ten muž, se kterým nyní žije, není její manžel, je jenom přítelem, se kterým dělají věci, které patří pouze do manželství. A pán Ježíš velice jasně a láskyplně ukazuje na jejich hřích. A světlo září do jejího života je přijato úplně jinak než v náboženském Jeruzalémě. A tato žena jde do vesnice a, a přivádí celou svoji vesnici za Ježíšem. A, a ti to hříšníci, tyto lidé, kteří byli na půl židy, na které se celá náboženská smetánka dívala ze zhora, přijali Ježíša, přijali jeho slovo a, a mnoho lidí v té vesnici Sichar bylo zachráněno a spaseno pro svědectví pána Ježíša, pro svědectví této ženy. To co se odehrálo v Janovi ve čtvrté kapitole. A ten druhý důvod, proč Ježíšova služba začala a právě v Galileji je proto, aby všem i dnešního rána bylo naprosto jasné, že Ježíš přišel zachránit celý svět bez rozdílu. Ježíš není zachráncem pouze židů, Ježíš není zachráncem pouze náboženské smetánky, Ježíš není zachráncem pouze těch, kteří se narodili do správného národa, ve správné době, do správné kultury, ale, ale Ježíš je zachráncem všech bez rozdílu. A od začátku Božího slova, od začátku Genesis, my vidíme, že Boží srdce je srdcem, které zachraňuje celý svět bez rozdílu. Ne celý svět bez výjimky, ale celý svět bez rozdílu. Židy i pohany, bohaté i chudé, hezké i ošklivé, muže i ženy, svobodné i otroky, krále i ty, i ty nejchudší. A to je dobrá zpráva pro nás, protože my nejsme z židů, protože my jsme Pohané a Ježíš přišel zachránit i z nás, a to je to, co je markantně zdůrazněno hned na začátku jeho služby. Proč Galilea? Protože Galilea je plná hříšníků. Proč Galilea? Protože Bůh chce ukázat, že Ježíš přišel zachránit bez rozdílu. Přišel zachránit i nás, pohany. Lidi, jako jste vy, jako jsem já. A tak ta temnota, o které čteme v 16. verši, lid sedící v temnotě uviděl veliké světlo, těm, kteří seděli v krajině a stínu smrti, vzešlo světlo. Ta temnota, která je zde zmíněná, není temnota fyzická, ale je temnota duchovní. Oni sedí v krajině hříchů, oni jsou obklopeni temnotou hříchu a temnotou, temnotou satana, temnotou tohoto království a, a z něho potřebují být vykoupeni, proto aby mohli být navráceni do království svého stvořitele, království světla, království, trojediného Boha. A tito lidé žijí v nádherné, prostuněné, úrodné zemi, jak už jsme zmínili, Galilea. Vidí slunce, fyzicky vidí slunce, ale jejich duše je v hluboké duchovní temnotě. Fyzicky jsou naživu, daří se jim dobře, prosperují, ale duchovně žijí ve stínu smrti. Jsou tak blízko smrti, že ten stín smrti je už nad nimi. A všimněte si, že to světlo, o kterém mluví Izajáš, Izajáš, kterého zde Matouš cituje. To světlo, o kterém zde mluví, oni nemají v sobě, že? Pán Ježíš nepřichází za lidmi, kteří mají světlo v sobě a nějakým chytrým způsobem se nesnaží to světlo v, jejich, v nich samotných rozhojnit, nesnaží se být zábavný a nesnaží se být cool a i in a, a nespolehá se na to, že oni světlo mají a že on ho jenom nějak zapne a nastartuje, ne, oni ho nemají v sobě, nemají ho ve svých srdcích. My, my vidíme u Izajáše, že nedošli k němu sami, že ne, k němu nerošli nějakým svým poznáním, snažením se nebo meditací. Oni toto světlo sami za sebe nevyprodukovali, oni sami se o něj nezasloužili, ale světlo jim vzešlo. Oni byli pasivní, Ježíš byl aktivní. Oni byli pasivní a nemohli světlo sami za sebe mít, ani ho sami nehledali, protože byli v temnotě a byli spokojení se svou temnotou. To co čteme na jiných místech písma, že? že? lidé milují temnotu více než světlo. Ale Ježíš nezávisle na nich přinesl světlo. Oni byli v temnotě, ale Ježíš jim přinesl světlo, jim vzešlo světlo. A ta dobrá zpráva je, jak vidíme v tomto 16. verši, že žádná tma hříchu není dost temná. Žádná tma hříchu není dost na to, aby, aby jí nemohlo prozářit Evangelium Pána Ježíše Krista. A to, co to znamená, je, že pokud žádná tma není dostemná na to, aby tam zazářilo Evangelium Pána Ježíše Krista, potom žádný hřích není tak velký přátelé na to, abyste z nich nemohli být vykoupeni. Pán Ježíš nezáří světlem Evangelia do vašeho života, jenom proto, aby vám ukázali, jak velkými hříšníky jste a potom šel stranou a řekl, ale z tohohle velkého hříchu já vás nemohu zachránit a nedokážu zachránit. Ne, přesný opak. Ježíš září svým světlem do veškeré tmy, i do té nejhlubší tmy, i do té nejčernočernější tmy a odhaluje ty největší, nejzvrácenější, nejvíce nemorální a nechutné hříchy v našem životě, proto, aby řekl, i z tohoto hříchu já vás mohu zachránit. I z tohoto hříchu já zachraňuji ty, které jsem přišel vykoupit. A tak někdy lidé si myslí, já už jsem tak daleko od Boha, já už jsem v tak velké tmě, já už jsem byl v tak hlubokém blátě. Zajisté Ježíš nemá zájem, zajisté Ježíš nedokáže zachránit někoho, jako jsem já, to je prax prostá lež, se kterou přichází svět a se kterou přichází satan. Ta zpráva Božího slova je, Ježíš zachraňuje a je jedno, v jaké temnotě jste. A tady je realita. Člověk sám o sobě nehledá Boží světlo, ani po něm netouží. A tam, kde Bůh dal lidem světlo stvoření, že to by bylo takovým malým světlem, které Bůh dává lidem? Proč dává Bůh lidem světlo stvoření? proto aby je nasměřoval ke svému stvořiteli, aby viděli, nejsme zde náhodou, nejsme zde nehodou, je zde majestátní stvořitel a světlo stvoření je má dovést ke stvořiteli. Co dělají lidé ve své temnotě, co dělají lidé ve své, ve své naprosté zkaženosti, ve své temnotě, sfoukávají toto světlo, které jim Bůh dal a říkají, nejsme zde náhodou, a jsme zde nehodou a, a budeme uctívat své vlastní bohy. Bůh jim také dává ve své dobrotě světlo svědomí, že všichni mají svědomí, proč jim dává světlo svědomí? Proto, aby jim zazářil a ukázal na jejich hřích, na potřebu spasitele, aby je nasměřoval ke spasiteli a co dělají lidé? Hřeší, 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 svoukávají světlo svědomí, otupují svědomí, až nakonec to, co je zlé, je dobré, to, co je dobré, je zlé. A pokud si myslíte, že se to v dnešní době neděje, tak jste se posledních 30 minut nekoukali na zprávy, že? tam, tam, tam kde lidé a vlády po celém světě nazývají dobro zlem a zlo dobrem. Mně se v hlavě vybavuje 150 příkladů, které bych s vámi mohl sdílet, ale, ale, ale není, to, není to potřeba. A tam, kde oni svoukli svíčku svědomí, tam, kde oni svoukli svíčku stvoření, tam Bůh stále ve své dobrotě nyní přichází s velkým světlem, se světlem Pána Ježíše Krista. A tak to, co my vidíme v našem textu a viděli jsme, je, že Ježíšova služba začala v bohemurčený čas, začala na Bohem určeném místě a nyní zakončujeme za třetí, začala také bohemurčenou určenou zprávou. V 17. verši od té chvíle začal Ježíš hlásat a říkat, „Činte pokání, neboť se přiblížilo království nebes. Jaká byla bohemurčená určená zpráva nejenom pro Jana Křtitele, ale také pro Pána Ježíše Krista, „Činte pokání. Proč? protože se přiblížilo království nebesa. Není to jedinečné. Pán Ježíš, se, pán Ježíš nezačal svou službu tím, že by, že by naznačoval, nebo že by spekuloval, nebo že by někomu něco nabízel jako podobný, podobný proje, prodejce. Nečekal na to, až se ho někdo zeptá, Ježíši, proč žiješ tak spořádaný život a, ho, jsem rád, že se mě ptáš, tak ti nyní řeknu o tom o tom světle, které jsem přinesl. Ne? Pán Ježíš přichází a hlásá a káže. A jeho zpráva je jasná, jeho zpráva je Bohem určenou zprávou. On přišel a kázal, veřejně vyhlašoval a naléhal na lidi, aby udělali něco s tou zprávou, kterou jim káže. Víte, jaký je rozdíl mezi vyučováním a kázáním? Vyučování je o předání nějaké zprávy a udělejte si s tím, co chcete. Tady je matematická rovnice, tady jaký máte spočítat a dělejte, co chcete tady je něco z biologie, tady je něco z chemie, tady je něco z fyziky. Kázání je, tady jsou boží pravdy a musíte na ně reagovat. Tady jsou boží pravdy a odvraťte se od svého říchu. Tady jsou boží pravdy a činte, pokání. Tady jsou boží pravdy a, a, žijte na základě evangelia. Tímto způsobem to je rozdíl mezi učením a kázáním. A Kristus káže, Kristus hlásá, činte pokání, nebo se přiblížilo království nebes. A Když se podíváte na tu jeho zprávu, řekli byste, že je autoritativní nebo přichází bez autority. My vidíme, že Ježíš káže s autoritou, že na začátku své služby, uprostřed své služby, je na konci své služby a ten důvod, proč může kázat autoritativně, je, protože má pravomoc, protože káže Boží slovo. My čteme v Matoušovi 7. kapitole 29. verši, že, že lidé, kteří slyšeli ať už Ježíšové vyučování nebo Ježíšovo kázání, viděli, že učí autoritativně. Nebo je učil jako ten, kdo má pravomoc, kdo má autoritu, a ne jako jejich učitelé zákona. Ježíš kázal s autoritou, Ježíš kázal s pravomocí, Ježíš kázal autoritativně. A to otázka, která je s tím spojená, je, proč to tak nedělali učitelé zákona, o kterých jsme právě četli v Matoušovi 7.29. Proč to tak nedělali farizové, proč to tak nedělali zákonníci, proč nemohli kázat a učit se stejnou autoritou? A to odpověď je, protože tito lidé rozmělnili Boží slovo. Proto? Protože začali přimíchávat k Božímu slovu a k Božím věcem své tradice. Protože do Božího slova začali přimíchávat své spekulace a své chytráctví a, a lidské názory a své zkušenosti. A v důsledku farizové a zákonníci nemohli kázat a nemohli učit s autoritou a s pravomocí, se kterou učil Ježíš, ze stejného důvodu, proč s ní dnes nemohou kázat liberální křesťané. A on je to takový paradox, když řeknete liberální křesťané, protože neexistuje nic jako liberální křesťan. Vy nemůžete dát křesťaná a liberála do jedné věty, protože liberalismus je naprosto odlišné náboženství od křesťanství. A to je ten důvod, proč ti, kteří se rádi nazývají křesťanami, a jsou liberáli, proč nemohou kázat s autoritou protože nemají autoritativní boží zprávu, protože nemají autoritativní boží slovo, protože přidali tolik svého rozumu a tolik svých spekulací a, a, tolik lidské moudrosti a tolik filozofie, že už nekáží boží slovo a proto to nemůže být autoritativní. Protože jsou to spekulace, protože jsou to rozhovory, protože proto je to, proto je to a vyžívání se v rozmanitosti toho, že máme 350 milionů různých názorů na tuhle a támhle tu věc, ale Ježíš kázal Bohem určenou zprávu a proto Ježíš mohl kázat autoritativně. Lidé mají spekulace, mají názory, mají teorie, mají naduté hlavy, které se rádi rochní v rozmanitosti bludu a polopravd, ale Ježíš káže Boží slovo a proto Ježíš káže s autoritou a proto Ježíš může přikazovat lidem, činte pokání. Proč? Protože Ježíš říká v Janovi 12. kapitole 49. verši, nebo já jsem nemluvil sám za sebe, ale otec, který mne poslal, ten mi dal příkaz, co mám říci a co mám promluvit. A tak Ježíš káže to, co mu Bůh přikázal a to je to kázání, které my musíme kázat. To jsou ty věci, které my musíme říkat. Ne naše názory, ne naše spekulace, ale to, co nám pán Bůh dal ve svém slovu. A to platí pro vás, ať už budete zakazatelnou, a nebo ať už budete mimo kazatelnou. tak přátelé, ta dobrá zpráva dnešního rána je, že nic se neděje mimo boží plán. Pán Ježíš začal svou službu v přesně bohem určeném čase, začal ji na bohem přesně určeném místě a začal ji s přesně bohem určenou zprávou. A to je dobré, pozbudivé i pro naše životy. My se můžeme spolehat na Pána Boha, že nás má ve své ruce, můžeme se spolehat na Pána Boha, že se všechno děje přesně v jeho čase a v jeho místě. A když přijde na kázání evangelia, nemusíme se stydět, nemusíme spekulovat. Nemusíme lidem říkat, oh, dobře, vy máte tuhle pravdu a možná zvažte tuhle pravdu. Ne, my musíme přikazovat lidem to, co Boží slovo přikazuje. Čiňte pokání, odvraťte se od svých říků, věřte evangelu, buďte usmířeni s Bohem Otcem. To je důvod, proč Pán Ježíš Kristus přišel na tuhle zem, aby nás vykoupil z našich říků, proto abychom mohli být navráceni k Bohu Otci, proto abychom mohli být svatými, jako On je svatý a mohli být tedy s ním v jeho svatém světle, prozářeném království. Boží království se přiblížilo před dvěma tisíce lety s příchodem Pána Ježíše Krista. A my jsme dnes o dva tisíce let blíže příchodu Ježíšova království. A přátelé, příchod Božího království bude na jedné straně radostnou zprávou pro všechny z vás, kteří chodíte v světle a kteří jste ve světle a kterým Ježíš zazářil svým světlem do vašich životů. Ale přátelé, Příchod Kristova království nebude pouze radostným, bude také velice smutným, protože když přijde jeho království, společně s ním přijde také jeho soud. A král světla bude soudit skutky tmy. Král světla bude soudit lid žijící v temnotě. Všechny ty, kteří si zamilovali více temnotu než jeho světlo. A tak pouze blázen by zde dnes seděl se slepým zrakem a pouze blázen by dnešního dne odmítal to, kdyby mu někdo zdarma nabídl lék na jeho slepotu. A stejným způsobem pouze blázen by zde dnes dnešního rána seděl s tím, že je v duchovní temnotě, která nemá důsledky pouze na tento život a na tento svět, ale na celou věčnost jeho duše a odmítal by záchranu, která je v Pánu Ježíši Kristu. K čemu vám prospěje? V čem pro vás bude dobré, když dál budete chodit v temnotě? V čem pro vás bude dobré a pro vašeho ducha pro vaši duši, když dál budete se spourat, spírat Bohu a budete dále milovat svůj řích více než jeho svatého Boha? Proč, proč byste nepřijali to, co Kristus nabízí? Proč byste neuposlechli Kristův příkaz odvrátit se od svých říchů, vložit svou naději v Pána Ježíše Krista a přestoupit z království temnoty do království světla. Již dále nebýt otrokem říku, již dále nebýt pod nadvládou satana, již dále nebýt pod božím hněvem, ale v Pánu Ježíši Kristu být usmířen s Bohem ocem, vidět život takový, jaký je, rozumět životu, mít pravdu, mít světlo, proto abych rozuměl tomu, jaký je smysl mého bytí na této planetě, abych rozuměl tomu, pro koho mám žít a koho mám následovat a o čem je celý tento život. Já jsem četl včera v novinách o 19-letém mladíkovi, atlet český, já jsem zapomněl jeho jméno, který v 19 letech spáchal sebevraždu. Velice smutné, velice tragické. I když ho neznáte, tak se vám chce plakat, protože vidíte jeho, jeho mladou tvář. Spáchal sebevraždu, proč? Protože lidé, kteří jsou v temnotě hříchu, neví, o čem je život. Neví, jaký je smysl života. Neví, kam to všechno směřuje. Neví, jak se vypořádat s bolestí. A neví, jak se vypořádat s tím, když jejich svědomí je obtížené hříchem. Ale pán Ježíš dnešního dne volá hříšníky. Říká, já jsem světlo světa. Přijďte ke mně. A budete vědět, jaký je smysl života. A budete usmíření s Bohem Otcem. A tak, pane Bože odčenáš, my tě prosíme i dnešního rána za to, aby si dal své světlo tam, kde je potřeba. Děkujeme za tvou milost v našich životech prosíme tě o to, aby my, kteří již jsme ve světle, tak aby si nám pomáhal chodit i nadále ve světle. Bože, prosíme tě za naše děti, za naše hosty, za naše přátele, za ty z nás, kteří zde dnes jsou, kteří ti nepatří, aby si je usvědčil z jejich říchu, aby si jim ukázal, jak moc tě potřebují a smiloval se nad nimi.